Sláva, sláva, sláva. Ježiš, to je krásný. Dneska budem oslavovat Jiřinu. Roztrhneme dárečkovou peřinu. Ježiš, to je krásný. Místo peří se tu budou dárky snášet. A ty budeš do budoucna pyšně kráčet. Máme tě rádi, máme tě rádi. Budem slavit od večera do rána, nebudeme tady jen tak postávat. Nějak nám to strašně rychle uteklo. No, mně to uteklo. Za deset ti bude fantastický show. Ať tě stále život baví. Ať máš stále hodně síly a tvý tělo není líný. Ať jsi krásná, vznešená, líbezná a veselá. Ať jsi naše dáma krásná. Ať jsi pořád stále šťastná. Máme tě rádi. Máme tě rádi. Ať tě lidi mají rádi, ať máš stále stejný. Zvyky barbarské, snídej kaviár a šampaňské. Ať vypadáš stále mladě a nemusíš platit daně. Máme tě rádi, máme tě rádi, máme tě rádi, máme tě rádi. To se tak krásně kouká. Hele. To je teda, to jsi mě vzal, to mi nedělej často, to já nerada, ale je to krásný. Já jsem se z toho celý spotil. A ty jsi já měl, se tě vlastně bojím, člověče. No vidíš, a ty jsi měl pochyby. No, Ježiš. Tak já vždycky mám trošku pochyby. Prosím tě, já jsem totiž, je to krásný. Když mě to Martina řekla někdo takovýhle nápad, víš. Já to totiž neumím vypnout, víš. Je, aspoň jsem se zpamatoval. No, fajn. Ty, otroku. No, já jsem, mě to napadlo hned, čeče, ta písnička. To šlo strašně jednoduše. Víš, když je takovýhle téma rychlý a ještě to děláš pro blízkého člověka, tak to se dělá krásně. Je prostě. Nádherný. Takže to bylo úplně spontánní. A dej mi pokoj. Teda. Jiřinko, co jste říkala, když jste tam viděla svoji dceru no, a vnuka? To je nádherný. Víš, ty, ještě šlo mi hlavou, jakou budu mít památku krásnou. No jo. Jo, moc krásnou. A já málo kdy teda, já nerada okazuju slzy. Já je nemám ráda v podstatě. Ani na oni sobě, jsou ani na druhých. No. Ale tohle jsou slzy štěstí. No to radosti, jo, tak. A ty jsou málo kdy. Ještě jednou všechno nejlepší. Česko nejlepší. Já ti moc děkuju. Prosím, moc. Já jsem to udělal děkuju. Fakt rád.